Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal u krátkého instruktážního videa, kde bych vám rád pomohl a trošičku vám vysvětlil, jakým způsobem se můžete přihlásit na OVVR, neboli na ověření vlohových vlastností retrieverů, což je nezbytná podmínka pro uchovnění vašeho pejska a narazí na tuto záležitost vlastně každý začínající vlastně chovatel i každý chovatel, který vlastně svého pejska chce uchovnit. Do OVVR se nyní můžete přihlasovat online a k tomu, abyste se dostali do té sekce KCHLS Office, kde se vlastně online přihlášení do OVVR dělá, můžete využít buď sekční web, to znamená web s adresou kchlsretriever.cz, kde máte nahoře v menu odkaz na kalendář OVVR, nebo můžete využít web Klubu chovatelů loveckých slidičů, ten centrální, který je trošku komplikovanější, protože Klub chovatelů loveckých slidičů sdružuje 21 plemen psů, ale pokud zde kliknete na chov, podmínky uchovnění retrieveri, tak zde máte klikabilní odkaz OVVR ověření vlohových vlastností retrieverů, který vás také pošle do KCHLS Office, a nebo se můžete na OVVR dostat přes zkouškový web, který je Retriever, má adresu retriever.top, kde máte záložku OVVR, kde najdete kalendář OVVR, řád OVVR a když kliknete na registrace OVVR, dostanete se do kalendáře OVVR na KCHLS Office. Takže to jsou cesty, ještě si je zopakujeme, to jsou cesty, kterými se dostanete na adresu chov retrieverů, kde běží KCHLS Office, to znamená buď přes stránky Klubu chovatelů loveckých slidičů, adresa kchls.cz, nebo přes sekční stránky kchlsretriever.cz, anebo Retriever Top, což jsou stránky pro zkoušky KCHLS. Když budete na stránce, kde je KCHLS Office, samozřejmě proto, abyste se mohli přihlásit do OVVR, byste měli být buď členy klubu, anebo registrovaní jako host v KCHLS Office. Ta registrace, pokud ji ještě nemáte, se dělá zde na odkazu registrace, na který když kliknete a vyplníte všechny svoje nacionále, máte možnost odkliknout buď ano, že chcete členství v KCHLS na 2 roky, které je za 600 korun, anebo ne, kdy chcete pouze jako host. Samozřejmě rozdíl je v tom, že OVVR stojí pro členy KCHLS 700 korun a pro nečleny KCHLS stojí 1400 korun. Takže ten rozdíl je potom v ceně, za kterou se do ověření vlohových vlastností retrieverů budete registrovat. Tak, a já už mám vytvořenou identitu členskou, takže já se přihlásím do systému, zadám uživatelské jméno, zadám heslo a jsem v systému KCHLS Office. K tomu, abych se mohl registrovat do OVVR, je pro mě důležitých několik odkazů v menu. Za prvé to jsou události, na které když kliknu, tak se mi otevřou všechny zkoušky, které jsou vypsány v Klubu chovatelů loveckých slidičů, jak pro slidiče, tak retrievery. Já si můžu omezit toto hledání pouze na retrievery a jelikož mě zajímají OVVR, rozkliknu si tuto záložku, vidím OVVR, zakliknu OVVR, dám OK a v tuto chvíli už je přede mnou seznam OVVR na různých místech, řazený podle datumů a v tom seznamu vidím, jestli je otevřená registrace do těch OVVR, vidím, kolik je tam registrovaných psů, vidím, kolik zbývá míst, můžu si kliknout propozice, mám tam kontaktní údaje na organizátora těch OVVR, to znamená, pokud potřebuju cokoliv se doptat, nějakou podrobnost k tomu, tak můžu kontaktovat pořadatele buď e-mailem nebo telefonem. A samozřejmě, pokud ještě není otevřená registrace do těch OVVR, tak mi systém hlásí, kdy ta registrace bude otevřená a v kolik hodin, kdy se do těch OVVR budu moci přihlásit. Takže toto je seznam, přes který se můžete do OVVR hlásit. Pokud jsou OVVR už obsazená, svítí tam tento odkaz, že už se nelze registrovat, že akce je plně obsazená. Samozřejmě i pokud by svítil tento odkaz, nic neskazíte tím, pokud kontaktujete organizátora a zeptáte se, zdali prostě můžete se přihlásit jako náhradník nebo je nějaká šance, abyste na ty OVVR mohli nastoupit.
Pokud tedy svítí možnost registrace psa, zbývají tam volná místa, kliknu na registraci psa a tady můžu svého psa přihlásit do OVR. Tady vidíte, že nemám žádného psa v systému zaregistrovaného, takže k tomu, abych mohl toho psa přihlásit, musím toho psa do systému vložit. Vkládá se tady přes odkaz Moji psy, na který když kliknu, dostanu se do sekce, kde spravuji svoje pejsky. Žádného psa tu nemám, takže ho nemůžu editovat. Kliknu na Přidat psa a zde zadám veškeré věci, které k registraci pejska potřebuji. Jméno psa, registrační číslo, čili ČLP, číslo čipu, příjmení a jméno vůdce, vyberu plemeno podle zkratky, to znamená, jestli je to Golden nebo Labrador, vyberu pohlaví, datum narození psa, jméno otce, jméno matky, uložit a mám potom pejska uloženého v systému a můžu ho v událostech v OVVR zde registrovat do zkoušek, nebo promiňte, registrovat do ověření vlohových vlastností retrieverů, což nejsou zkoušky, ale je to bonitace nutná pro uchovnění. Ještě jsem nezmínil, že u každých OVVR máte samozřejmě adresu těch OVR, kde se konají, to znamená, pokud na ní kliknete, otevře se vám mapy Google a vidíte v podstatě místo, kde se ty OVR konají. Nemusí být to místo v té mapě úplně přesné, proto je dobré vždycky se podívat na propozice, kde jsou ještě jednou. Na propozice, kde máte všechny podrobnosti k tomu, kde se OVR konají, většinou i mapičku, souřadnice a samozřejmě všechny časové údaje a pokyny k tomu, jak se do OVR přihlásit. Takže tolik k přihlašování, k online přihlašování do OVVR. Samozřejmě pokud toho pejska zaregistrujete do OVVR, okamžitě vám přijdou podklady k platbě. Tu platbu můžete provést buď převodem z účtu, nebo můžete využít platební bránu a zaplatit platební kartou nebo jinými prostředky, které vlastně k té online platbě můžete použít. Takže i to placení těch OVR je poměrně jednoduché. No a mě už na závěr nezbývá, než vám popřát při vašich účastech na ověření vlohových vlastností retrieverů hodně štěstí a to, aby vám vlastně váš pejsek přinášel jenom radost a naplňoval váš život. Mějte se hezky a děkuji za vaši pozornost.